Rolly Sick is amazing. Did we actually give a shout out to Rolly? It's funny how I met Rolly. Hey, it's your boy. Okay, we did. Skinny penis. Yeah, I was about to say, Emre. Me and Emre, we actually met in a game where I played Billy against Rolly. And Rolly was actually super chill in the endgame, so it was just funny because I didn't understand him at all. I didn't understand Rolly at all. But super chill guy, so if you guys don't know Rolly, make sure to go check him out. If you join his stream in English, he actually starts speaking English as well, so I would only clobber you all fucking day, Emre. Jsem půjčil bance, vole, 550 milionů, takže nemám na zaplacení koli. Ale jinak se drž osvědčené taktiky, fejkovat, že máš. Ty piča se lekl. Mě to nebaví, protože nic nevidím. Zjistil jsem, že potřebuju očního. A on je možná rozdíl, když to vidíte na streamu a když to vidím v té hře. A my už to třeba s chatem vidíme po piča. My už to vidíme po čtvrté tu hru, takže. Nebojte chat, bedroom venku jiná obloha. Pičo! Intruder, na tom exoutě. Mám ten, mám expose. Jo, jde tam, no. Už se tam valí. Vem mi hit, pojď mi vzít hit, vem mi hit. Já tě nemohu obejít. Díky mi, kámo. Ne, já jsem taková píša, aby se na to obíhá, ty vole. Kámo, on se zastaví před paletou. Jenže ty panty na skřínce navazují přímo na operadlo, to je židle blíž k oknu, ok. Tady je maska, možná taky jiná, ty kokos. Někdo nám sem prostě hodil, je to stejný, to tam bylo, já se taky myslím. Úplně, bude giveaway. What? Keď se z něj kůry jako z lokomotivy. Let's go. Nice, pěkně. Jaký nabral přes to v okno a dostal dělo. Jak to přeskočil? What? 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 Ty píše, co se to právě odehrálo? What the fuck, kámo? What the fuck? Oši. Wow. Tak nečekal jsi, že tě hra přímo takhle pojebe, vole. Ty vole, jdu jak drak. Nebudem se o tom bavit, jo? Co vy na to? Ne! Mohl jsem být slavnej! Do píči, ty vole! A borec úplně, what? Jak to, že to přežil? Počkej, on si fakt myslí, že jsem v té skřínce, ty vole, sleduj. On si fakt myslí, že jsem v té skřínce! No fucking way! On si fakt myslí, že jsem v té skřínce, ten debil! No way, kámo! No fucking way, Yoshi! Jak jde pomaličku, ne jak Michal. Hayoko underscore CZ wants your hands up for 5 seconds. Nice, takový kurvy. A borec úplně, jo, dostal jsem ho! Mami, pojď se podívat! Mámo!
ty pičo! Kámo, já se lekl, vole. Pičo, já se tak strašně lekl! Ne! Maggie! Maggie v plným vole rozběhu se rozhodla, že si to slovo voltne pro diváky. On se tam self-careuje, ty píčo. On ne, aby šel docákat ten gen, který je tam na 90%. On se jde self-careovat do šeku, ty píčo. To je normálně bolest, vole, tady ti lidi. Ne, aby to cvakl, on se self-careuje, pičo, Katka, vole, která mě zhodila, ty vole, ze zadné mesise. On se normálně self-careuje, pičo, místo, aby tam šel do cvaka poslední píst. Normálně New Jersey debil, čede, New Jersey debil ho draftujou, pičo. No, pičo seš, no, už bys si to taky mohl uvědomit. A ta jedna tady je úplně mega velká, dívej. Tady tahle je úplně mega, taková úplně giga židle. To je takový ten adoptovaný otesánek z jiné rodiny. Pičo, nebylní skurvená, vole! Toto tady bylo? Ta láhvička? Tak teď si nejsou jisté, jestli ta láhvička tady byla. Okay. Jesus fucking kurva, co to bylo? Kitchen. Oh, hello? Fifi. Jsou tam otevřený dveře a i... Mě mrzí, bráško. Prosím, ať tady není trapa na okně. Anomálí sti tady v chatu. Ty pičo! Come on. Proč jsi šla kysy u mě v koupelně? To si děláš, prdel? Nebo ani fotit to tady chci, vole. Ty to se mě čekal? Jesus! Kinzi! Co děláš u mě, vole, v pračce? Fuj. Stolek, vole, 5 pneumatik. To je nějakých 5 boxů, vole, světlo, ty kokos. Ještě mě tvrdí třeba, že se vypínaš dá na levou stranu zpra... Do piče, fuj, já jsem se tak strašně lekl, hoši. Oh, pičo, fuj. Oh. Kámo. Pěkně jsem se lekl. No a vypadni už moc. Místo 2 UB mi 4. Ne, ale vy víš, že je tady hečka. Nice. No, lidi, ale ty baguju! Ty vole, labi!
děláš si prdel? Ne, ale vyvíš, že tady hečka. Ne, kámo, to se nestalo. To se nestalo, toto, že ne. What? Kámo, what? What the fuck? What, hoši? Ty jsi mi oholil! What? Do píči, co to zas bylo? Ne! Spiritka, co leze oknem, oh Jesus! Jesus fucking Christ! No, není... On fázuje. Au. Je. Yeah. To by ty... Ne! To by ta fáze moc nejde, holka. Je. Yeah. Oh, Jesus. Spiritka, co leze oknem. To je svít. Oh, Jesus. Je. Yeah. Holy sick, he's amazing. Yeah, but I swear to God, this guy was so chill. Rolly was so chill about it.